Tak první 15 minut upřímně byl úplně hrozných, jako to jsme jako neviděli ani co by. To jsme klidně mohli dostat 3 góly, prohrál 3-0, mohl být v podstatě už hotovo. A jako zvedli jsme se posledně možná tím vyrovnávacím gólem, který nás vlastně nastartoval a hlavně jsme začali bojovat, protože my hlavně dost bojujeme, jsme dost bojovnej tým a myslím, že to i dotáhli tím srdíčkem a tou vůlí. Už jsem nečekal, že přijde fakt tolik lidí, ta to se dá jako úžasná, tempo tady měl fakt hodně fanoušků a byl to tady bylo i pyro, i když z druhé strany, takže bylo to jako fakt bylo pěkný v tom hrát, protože jsem tady nervózní, ale jsem jako rád, že hlavně dokázali jako do toho úspěšného koncertu dotáhnout, no. A byl by takový týden, jsem říkal, že jsme se to určitě s klukama, že vyhrát teďka pohár a vlastně se budu to dotáhnout, tak v podstatě, jak říkám, týden snů a byl by to krásný double.